Před 22 lety Australan českého původu Anthony James Denny se rozhodl, že zkusí udělat obchod s ojetinami trochu jinak, než na to byla Česká republika zvyklá, a myslím, že se to povedlo a už nejsme jenom v České republice, ale šli jsme i do světa. Pro nás je velmi důležité budování důvěry. On ten obchod s ojetými vozy je z podstaty kontroverzní, tak ten primární krok je v oblasti výkupu, kdy auto vykupujeme. A momentálně, nebo už dlouhodobě, odmítáme přes 65% všech vozů, které k nám přijedou, protože nesplňují jak technické nebo právní aspekty možného výkupu, tak aby vůz byl prodejný dalšímu zákazníkovi. Takže my chceme, aby ten člověk věděl, že když k nám přijde, že se nemusí ničeho bát, že má veškeré garance, a to si myslím, že bylo velmi, velmi těžké vybudovat, ale podařilo se. Čísla prodejní mluví za vše, zákazníci se nám vracejí a to je to největší zadosti učinění, které můžeme mít. Pro nás tým je ten základ. Potřebujeme lidi, kteří jsou kvalitní, kteří jsou schopní, ale samozřejmě také srdcaře. My hodně investujeme do školení zaměstnanců, staráme se o to, aby zákazník měl tu nejlepší zkušenost, a to si samozřejmě žádá lidi, kteří vědí, co dělají, a dělají to s pravidelností a dělají to s tím, že mají k tomu i svůj nějaký vlastní osobní závazek. A myslím si, že důkazem toho je i to, že většina našich zaměstnanců na klíčových pozicích zde pracuje více jak 10 let. Vize jsou veliké. Teď chceme expandovat na jeden z největších evropských trhů, na polský trh. Chceme rozšiřovat další sítě pobočkové na domácích trzích a chceme stále růst, chceme prodávat ještě více vozů, chceme pokořit magickou hranici 100 000 aut za rok a chceme stále budovat stejně tak kvalitní tým a pokud možno si ho udržet. Naposledy jsem měla tenhle pocit, když naše společnost byla po 2letém procesu prodána novému majiteli a tím bylo zapečetěno to, že jsme kvalitní firma, že jsme silný hráč, o kterého je zájem. Ze všeho nejvíce nesnáším lež, kterou těžko odpouštím, a držím se hesla, které zní mít úctu k tomu, od koho se učíte, a respekt k těm, kterým to předáváte, které vedete.